Erwin Schrödinger přinesl myšlenkový experiment. Do krabice vložíme kočku a zároveň s ní radioaktivní nuklid s jedovatým plynem. Pokus je navržen tak, že po 1 hodině je pravděpodobnost přesně 50/50, že se nuklid rozloží a plyn kočku zabije. Dokud krabici neotevřeme, nevíme, zda kočka žije. A tak jsou lidé, kteří říkají, kočka už je určitě mrtvá. Jiní však reagují, ale vůbec, kočka jistě žije. V našem městě se již konalo několik demonstrací na protest nepřizpůsobivým lidem, kteří jsou do Varnsdorfu sestěhováni a na které se váže zvýšená kriminalita, což dokazují i policejní statistiky. Jenom jdeme po silnici. Nemůžou nám nic udělat. Tady nemůžu. Ahoj, nás tady 5. Super, klidně postavky. Takže život ve Varnsdorfu, je tady málo práce, je tady samý ty krádeže, samý ty přepadávání. Nevím, večer tady se nedá vůbec nikam jít, takem pro ty mladý. Protože když někam jdeš, tak buď dostaneš přes držku. No je to tak, není k smíchu. Tady to pro ty mladé lidi moc perspektivní není. Všechno se tutlá tady. To je ono. Je tady velký počet nežádaných obyvatel. Protože se nesmí nahlas mluvit o cikánech. Tak ty lidi, kteří dělají, tak jsou okamžitě naštvaný na přeplnění sociálky a podobně. Myslím, že to je hodně špatný místo, protože je tady docela nebezpečí, hodně lidí se tady bojí. Bude asi lepší odsaď vypadnout. Taky to tak má. Pryč, odsud. Je to tady tak čím dál horší, si myslím. A určitě odsaď neka pryč. 100% odejít, určitě. Takhle, v televizi jako za ty posledních několik let byl zmiňovaný Varnsdorf pouze v negativních souvislostech, a to bylo právě co se týče těch různých demonstrací, rasové nesnášenlivosti, pak problému toho, že jsme na hranicích s prostitucí, s velkým množstvím heren a tak dále. Já jsem přesvědčená o jedné věci. Problém s romskou komunitou nebo se sociálně vyloučenými občany je stejný všude po republice. A dříve nebo později se ten problém někde provalí. Před minulým rokem se provalil ve Šluknovském výběžku v roce 2009, tuším, že to bylo v Ústí nad Labem, letos je to v Duchcově. Je vidět, že ten problém je všude stejný. Je to sociální napětí způsobené zvýšenou kriminalitou chudých lidí. Takže já si nemyslím, že výběžek by v tomhle byl výjimečný. Co se týká těch demonstrací, tam se sešlo několik skutečností, které celou tu situaci rozehrávaly. Za prvé, ve Varnsdorfu měli demonstranti lídra, což v jiných oblastech není. Ten lídr si řešil svůj problém a využil té sociální situace tady. Za druhé, ve Varnsdorfu měli ikony nepřátelství, to jsou ty romské ubytovny. Takže ti demonstranti měli kam jít. A za třetí, ta napjatá situace nebyla řešena ze strany představitelů tohoto státu. Vlastně ji řešila jenom policie, která se to snažila utlumit ty vášně, ale problém jako takový, kořeny toho problému neřešil nikdo. A neřeší to nikde v republice, takže se dá očekávat, že dokud se někdo nenajde odvážný, kdo do toho půjde a ty problémy nezačne řešit, tak ty problémy pořád budou.
Kvalitní život by se měl žít a měl by se každý v životě sám pokoušet ho žít kvalitně za i stížených podmínek. Takže ten kvalitní život není dán jenom tím naším prostředním, ale také tím, jak si ho sami vytváříme a jaký máme vlastně postoj k životu. A tím postojem my si velice můžeme zlepšit vnitřní prožitek kvality života. Myslím si, že je dost lidí, kteří se domnívají, že tu kvalitu by měl donést někdo zvenčí, jo? Ale ta spokojenost toho člověka není jenom daná těmi vnějšími atributy života a movitými a nemovitými věcmi, ale taky spokojeností v jeho duši. Důležitý je pro lidi, aby měli možnost teda práce, možnost další existence, to znamená možnost založit tady rodiny, mít děti, aby ty děcka tady chodily do škol, které budou mít solidní kvalitu, aby tady měli taky prostor pro mimopracovní činnost, to znamená možnost rekreační, sportovní anebo jiný kulturní vyžití. V tom období, ve kterém žijeme, dneska je to období samozřejmě všichni víme krizový. Jsou to podmínky těžší, ale ty jsou v celé republice, abych řekl celé Evropě. Je to takový kraj, který je třeba ještě trošku jakoby nepoznaný, ale v tom právě je ta jeho krása. Myslím si, že bychom si toho měli vážit, že tady můžeme žít a rozvíjet naše existenční podmínky. Žil jsem v zahraničí, zkoušel jsem žít v chvíli v Praze a pro mě ta kvalita tady spočívá v tom, že je všechno blízko. Ráno vstanu, v práci jsem za 5 minut pěšky, nebo za 8 minut pěšky, autem za 2 minuty. A když chci něco koupit, tak to mám minutu. A občanská vybavenost tady si myslím, že je nadmíru dobrá. Je tady kino, plavecký bazén, všechno. A takové ty věci, jakoby z velkoměsta, jako nějaký kvalitní divadlo a podobně, tak ty jsou hodinu vlakem, případně 2 hodiny autobusem. Přiznám se, že v době, kdy byly ty občanské nepokoje tady, tak jsem si pořídil zbrojní pas, ale neměl jsem strach ani tak z nepřizpůsobivých občanů, jako mě dost vyděsili ty pochodující náckové tady. Já si myslím, že to je taková všeobecná blbá nálada a že ti lidé jsou přesvědčení, že se tady nic neděje a že se ani nezajímají o to, jestli se tady náhodou něco děje. A měli jsme velký problém při pořádání nějakých kulturních akcí ty lidi oslovit a dát jim to vůbec vědět, protože nečtou místní tisk, nekoukají na plakáty, pravděpodobně čtou pouze letáky hypermarketů, kterým chodí do schránek. Takže tady asi jediný způsob, jak ty lidi oslovit, by bylo stát venku a říkat jim to do očí. Podívej se, tamhle je Prima kroužek třeba. Je tady velmi, velmi známý strojírenský podnik, kde si myslím, že pokud mladí lidi chtějí, tak můžou udělat velmi zajímavou kariéru. A i ty dojezdové vzdálenosti odsud jsou celkem krátký. Třeba spojení do Liberce je bezvadný. Tam se dá bez problémů dojíždět za prací i za školou, takže nevidím důvod, proč by se tady nedalo žít. I don't think people really have a reason to leave. People move away from places every day. It depends on your family, depends on your job situation. What do you think? Já si myslím, že lidi už to mají v sobě nějak zakořeněný, že tady nenajdou práci, tak to ani moc neskoušejí a rovnou po škole už si dělají plány, že odsud vyletějí a prostě už se sem těžko vracejí potom, no, když se zvyknou na něco jiného. Takže se tu práci dá najít? Dá se tu práci najít, ale není třeba tak dobře ohodnocená. Jako kde? Jako třeba právě v těch větších městech, že jo. Zase tam dražší život? Tam je dražší život, ano, no. A tady je taky docela drahý život právě na to, jak je tu málo peněz. Dobře, co myslíte vy o perspektivě mladých lidí pro budoucnost? Já si myslím, že by se lidi měli víc snažit. Jako opravdu, než někam odejdou, tak
rozlídnout se, jít do nějakých agentur práce. Je tady možnost jít do zahraničí, do Německa, pokud umějí nějaký jazyk, tak to je zase na druhou stranu dobrý výdělek, jenom prostě vzdělat se, umět ten jazyk a vědět, co chcete. Like I said, you always have your positive and your negative people who want to complain and people who want to do something to make it better. And that's the way it is here. You know, there's always those people who have different focuses on life. The job market's small there. I mean, I just graduated culinary school. It took me a long time to finish culinary school, but luckily I had already positioned myself in the market to where I had a job. Of the, like, basically 100 students that I graduated with, not a lot of them actually had jobs. They ended up working at, you know, more or less fast food, old folks' homes. Not exactly your college-educated, you know, chef, and not his dream. I lived in Muncie or Hartford City, and I drove basically an hour and a half to Indianapolis because that's where I made my money. I could have either worked for $4 less an hour, 20 minutes away, or $4 more an hour, you know. So I just positioned myself to have 2 jobs in Indianapolis, and that's how I afforded my house. Jejich schopností je, že tady vlastně je firma TOS Varnsdorf, která dneska patří vlastně ke světové špičce ve svém oboru. A to samozřejmě není jenom o investici, je to především vlastně o lidech. Takže ten kraj dneska disponuje i vlastně dostatečně kvalitním vlastně potenciálem pro podnikání. To myslím, že taky patří vlastně k atraktivitě prostředí a k charakteristikám Varnsdorska jako takového. TOS Varnsdorf má finální produkt, to znamená, že my pouze nemontujeme nebo nevyrábíme, my vlastně vyvíjíme a samozřejmě každý vývoj, každý technický rozvoj si vyžaduje vlastně vzdělaný technické pracovníky. Takže proto my spolupracujeme jak s Libereckou univerzitou, tak s Univerzitou Ústeckou a snažíme se nalákat vlastně, nebo respektive získat absolventy vlastně technických škol sem do Varnsdorfu. A dneska vlastně 10% zaměstnanců vlastně má vysokoškolské vzdělání a říkám znovu, uvítali bychom, kdyby ten počet se zvednul ke 20%. Nedobrá nálada panuje v celé společnosti. Já si myslím, že to je hodně o tom, že se to prostředí prezentuje vlastně jednostranně. Varnsdorsko je známý svým nepokojem a že tady pořád něco chybí a tak dále. A už se málo mluví třeba o tom, o čem jsme se bavili před chvilkou, že tady je firma, která nabízí dobré vlastně příležitosti pro uplatnění, pro životní uplatnění, že tady jsou samozřejmě možnosti sportovní, kulturní. To, jak si vlastně trošku upozadňuje se tím, že se v Varnsdorfu, když si otevřete internet, tak se dovíte především, že tady byly vlastně nějaké bouře, stávky a nepokoje. Tak zase je to o světě, je to prostě o to, aby ty lidi si to vyzkoušeli a prostě je to o takový nějaký, jak říkal pan Havel, o blbý náladě, kterou by se měli všichni společně snažit trošku změnit. Jsme jediné kino v republice, které má nainstalované veškeré projekční zařízení, veškerou techniku, která se užívala při projekci v kinech. Pokud máme informace, tak je to největší promítací plocha v Ústeckém i Libereckém kraji. A návštěvnost prostě samozřejmě je poměrově daná k regionu. Jako abych řekl, že na kina vůbec v republice, tak ještě relativně máme nějakou návštěvnost. Já si myslím, že tady hodně panuje i nejen teda negativní nálada, ale i dost velká závist mezi lidmi, kteří něco tady tvoří a podobně, což se mi teda podařilo i vycítit teda v poslední době. A to myslím, že funguje i dál, protože když uvedu příklad, když kino bylo zdevastované, všichni byli nadšení, že to někdo bude mít, kino se zprovoznilo a už zase zašly obrácené řeči, co z toho je, proč to dělám a že z toho musím mít nějaký profit a podobně. Situace je taková, že kino je ve vysoké ztrátě, město na to přispívá, v letošním roce přispělo 200 000 na provoz kina, i to nestačí, takže tu ztrátu toho kina musíme dohánět jinými činnostmi. A ještě vám řeknu teda takovou informaci. Varnsdorf se zapojilo do akce Zdravé město, což znamená, že samo se mělo snažit vlastně debatovat s občany a snažit se zlepšit věci a na ty debaty skoro nikdo nepřišel. Proč myslíte, že to tak je, když lidi mohli to změnit a nepřišli? Nevím, já taky nikam nechodím, tak nevím.
No, já si myslím, že kdyby tam přišli, takže stejně si nikdo nic neudělá. Akorát odkejvou, slíbí a stejně nic nebude. Cílem Schrödingerova institutu je pomáhat lidem a pomáhat těm, kteří pomáhat chtějí, aby měli snazší možnost splnit si své sny. Podporujeme téměř 200 různých kroužků a aktivit, ať jsou to sportovní, kulturní, společenské, ať jsou to aktivity pro děti, pro seniory. Já si myslím, že tady aktivity je velká spousta, výběr je nepřeberný. Nakonec jako tělocvikář na gymnáziu ve Varnsdorfu mám docela přehled, co se tady děje. Těch akcí, minimálně třeba cyklistických, je tady každý víkend skoro něco, takže myslím si, že výběžek rozhodně není mrtvý. A tak co se tady děje? No třeba teď následující víkend ve Velkém Šenově se jede cyklistický závod pro veřejnost Tour de Club. Hnedka druhý den v neděli v Jiřetíně pod Jedlovou Schrödingerův sportovní den, kde je obrovská spousta sportů od volejbalu, basketbalu, florbal, ale i doprovodný nějaký hry, prostě úpolové sporty, judo, lukostřelba. Takový ty televize, počítače, to všechno vyhrává, protože to je snazší. Konec konců prostě je snazší být doma u televize, než jít někam na kopec nebo na nějakou aktivitu zasportovat si. Určitě to je o aktivitě a samozřejmě je snazší nadávat, než sám něco utvářet nebo organizovat. V Praze jsem sice poznal taky svoje krásy, studentská léta, co si budeme povídat, ale teprve tam jsem si uvědomil, jak tady u nás je pěkně. Tak samozřejmě Praha je velká, obrovská proti našemu výběžku, to tam asi žije nepatrně víc, nicméně na to, jak jsme relativně kraj na pokraji celého tady našeho nějakého území, tak si myslím, že je tady co navštěvovat, je tady kde se vyžít, je tady kam dávat děti do kroužku, jenom člověk musí chtít, abych se určitě nebál sem nějaké dítě dát na studia, protože neřekl bych, že tady je nějak zvlášť výjimečně nebezpečnější území nebo kraj, než kdekoliv jinde. Všude to je stejný. Tak se mějte hezky. Přímo tady ta aktivita vznikla nedávno. Bylo to prostě na spontánní reakce studentů, kdy přímo kroužek gymnastiky tady vedu již 3. rok, ale ten parkour se k tomu nabalil a přidal. Zase to byla spontánní aktivita studentů, kteří se na to navázali a nějak jsme je dokázali motivovat a přivedli jsem do těchto prostor další studenty z jiných škol a dala se dokupy skupina zhruba 15 lidí, kteří sem chodí pravidelně každé pondělí cvičit. Na škole je celá řada kroužků dalších. Já vedu mimo jiné ještě florbal pro starší i pro mladší a další kolegové vedou triatlon, zdravotní tělesnou výchovu, volejbal. Myslím si, že stát by měl víc využít potenciálu svých zkušených lidí, svých učitelů a prostě dostat z nich maximum tím, že se těm dětem a mládeži budou věnovat ještě po té normální výuce, kdy pak se sejdou a budou se na sebe smát ještě víc a mohlo by dojít k tomu souznění těch duší, no, si myslím. Snažíme se vybudovat pro šluknovský výběžek aktivity takového ražení, které tady dosud nejsou. Jednotlivé aktivity v podstatě začali jsme lanovým centrem, které je na vrcholu Jedlové hory. Máme tady downhillovou trasu, obrovskou houpačku 15metrovou, terénní káry, sjezdové koloběžky. Ze zimních aktivit máme osvětlenou sjezdovku, máme snowpark vybudovaný, 16 překážek snowboardových, máme tady dětskou školičku, půjčovnu lyží a v neposlední řadě v podstatě dolní stanice vleků, která funguje jakoby záchytný stanoviště pro cyklisty, občerstvení přes léto i přes zimu.
Proč mají lidé pocit, že se tu nic neděje, když každá vývězka je plná různých aktivit, téměř po celý rok, kdy jsou tady obnovená, rekonstruovaná sportoviště, je tady druhá liga fotbalová, je tady spoustu krásných restaurací a možná krásná příroda. Proč lidi mají pocit, že se tu nic neděje a nic tu není? Já si myslím, že to může být v lidech samotných, protože nejprve člověk musí chtít něco podnikat a myslím si, že když člověk chce, tak si tady tu aktivitu najde. Minimálně třeba turistika je tady úplně úžasná, prostě příroda je tady skvělá, ale další věci jsou ty sportovní a tak dále. Myslím si, že když člověk chce, tak si tady, tak tady má tu možnost. A jinak sportovní, kulturní vyžití? Sportovní, kulturní, asi výborný. Tak bych. Tak sportovní areály, různý hřiště, prostě je tady o zábavu postaráno. Nudí se tady? To ne, to vůbec. Je prostě tady, je furt tady co dělat, no. Já nemám čas se nudit. Takže ta perspektiva té lepší budoucnosti tady rozhodně je a záleží vlastně na těch lidech tady, jestli se jim to podaří nebo ne. Takže já si rozhodně nemyslím, že bychom byli regionem zapšklých, nenávistných, vykořeněných jedinců, kteří si svoji frustraci vybíjejí na minoritách nebo na slabších jedincích. To si rozhodně nemyslím. Myslím si, že jsme si prožili v minulých letech velmi krutá období, ale poučili jsme se z nich a vlastně teď stojíme na začátku něčeho lepšího. Protože mi to trochu leží na srdci, tak jsem chtěl udělat aspoň něco málo pro tohle město a řekl jsem si, že by nebylo špatný třeba začít vyrábět trička nebo nějak šířit takovou nějakou spíš pozitivní náladu v tom všem. Takže tenhle ten newyorský slogan I love New York jsem chtěl aspoň trošku tak nějak aplikovat na Varnsdorf. Prostě I love Varnsdorf, no asi tak, no. Já si myslím, že to vyplývá v první řadě z takový ty typicky negativní možná povahy, bohužel, která je typická pro Čechy, pro Čecha a obzvlášť v posledních letech se to stalo takovým až folklorem a to nejenom ve Varnsdorfu, ale v České republice všeobecně. Lidi jsou znechucený polistopadovou politikou, vlastně vládnoucíma stranama, parlamentem, vším. Myslí si, že prostě nezaměstnanost a tady ta politická situace je čím dál tím horší, když statistiky ukazují, že je to zhruba v posledních letech plus minus asi stabilní, i když ne příliš dobrý. Takže já si myslím, ten negativismus vyplývá trošku z takového toho folkloru a možná i z pohodlnosti, že mnoho lidí a z takového jakoby vidění světa v tom špatným. Já osobně se snažím, i když se mi to taky ne vždycky daří, jako vidět v životě to pozitivní. Že i jinde jsou oblasti, kde nejsou zrovna bohatý, ale ty problémy tam takový nejsou. No. Lidi remcají pořád, nadávat pořád budou. Jo, to je, když se budou mít sebelíp, tak budou nadávat. Jo, jestli vydělám měsíčně 10 000 nebo 1 000 000, tak budu pořád nadávat. Jo. Vydělám 1 000 000 a stejně budu nadávat, že jsem nevydělal 2. No, tak. Jako řekla jedna moje příbuzná kdysi, že když se koukala v 90. letech na Dallas, na ten seriál o těch miliardářích, tak řekla, že oni mají úplně stejný problém jako my. Co myslíte, že by tomu kraji nejlépe pomohlo, aby se ta životní úroveň zvedla, případně přemýšlení lidí o sobě? Ježiš, já nevím. Spasitel. Co by ten spasitel měl přinést? Nebudeme dál. Nevím, naději, identitu.